bude to strašné, bude to reálné. Dej si udělat vývod bokem hrochu, ať nemáš všechno v gatích. A život mi říká, víme o tobě. Život mi říká, teď už se z toho nedostaneš, protože koukej. A já jsem jí tam viděl. Blbá jak tango, ale tak hezká. Herna jest tak nádherná, že tě to složí. Rty, hrudě zářejný jak logo Teska. Blbá jak tango a úplně boží. Ale tak jo, ale tak proč ne? Není všechno film pro náročné. Pro tuhle pusu. Pro tuhle pusu upálím husa. Co je to za klišé trhat partu? Zapřu sám sebe, jaký pak klusák. Pošlete mi sem tu antichartu. Ale tak jo, ale tak proč ne? Tak jo, tak jdem, seš dokonala. Budem číst je x doležala. Ty moje malá velenko hůli. A kde život náš je se svou poutí v půli, zábavě přeci nedáš košem, jdem se smát Genzerovi se Suchošem. Ne, kluci, vole, ona není hloupá. Ona toho jen zatím málo ví. A kdo jiný by měl, než lidi jako my, co vole, měl by si to svědomí? Koukni na ní, až pánbů brání. Koukni těch krásných věcí na ní, a co teprve ty věci v ní. Nebuď tak alternativní. Já vedle ní rostu. Co den, to novej nález. Justin Bieber Ales. Proč furt nějaký odstup? Je fajn znát stejný reklamy s tou mou růžovou tsunami, co do života vnesla mi hesla. Když jde moje stará, tak s ní jde Max Mara. Zakuklená v zase od podzima k jaru k jaře. Tu máš jackpot a jeď vabank, ať zahryznu se do tvých mank, rumcajzů a cipků. Všechno se to tak vyplatí a básně cloumají opradí v mém molestinním notísku. Ale však nad postelí z nebesy vždy osud s lidmi jebesi. Ty víš, čeho jsem schopnej z lásky. Miláčku, ale na činasky. Osud se škleví, poslední kapka v posteli s náma, Horáček a Hapka. Do we continue?